Kalifornie, jasný. Já mám tady vyhrál. Označené stejnými vlaječkami. USA. A prostě počkejte, pane, usívý pane. Paní, posaďte se tady. Děkuji. Super. A máme to aspoň nakrájený. Aha. Můžete se pustit do jídla, dobrou chuť, přeji vám, ať se dobře najíte. O, pomáhám. A čím to máme namazat? Koukejte tady, já jsem mám. Můžu prosím dostat hůlky. Bobky. Dobrý posled. Jak vám to chutná, pane? To je fakt dobrý. Ještě někdo si dá bílou kávičku? Nějaké potíže? Ano, mohl bych prosím požádat o hůlky. Můžete. Můžu požádat. Pořádí do ticha. Cukřík, prosím, pane. Cukr? Slečna mladá, dáte si bílou kávu nebo čaj? Čaj. Jasně, máme svůj cukr chleba. Tak to asi chutná bílá káva, že? Lodě ne. Někdo. Někdo. Napoj se, ale musíme s tím šetřit, aby nám to fakt vydrželo dost dlouho. Nechám vám to zde. Prosím tu lžičku, prosím, já to jinak. Ne, já se ale omlouvám, opravdu, jako nezlepte se. Nějak jsme to zapomněli. Čeček, ještě někdo? Co? Došel. My chceme taky. Slaninka, prosím. No, počkej, tak to ale tady nemám chleba už. Tak chleba nebo rohlík, prosím, pečivo. Humanitární pomoc, tam je ty stolu číslo. Kdo nám to donesl tohleto? Vy jste nedojedli vajíčko? No já to řeknu prvnímu stolu. Dělej, Tady bohaté země posílají humanitární pomoc tady chudším státům. Ano. To je tady můžete se to rozdělit? Můžu to sníst? Jo. Pár tím stolu, co přijde své vlastní. Nějaký zaklínadlo, řekni. Lidi, řekni zaklínadlo. Počkej, ať nám nespadne ta humanita. Ne, pátej. Pátej, oni jsou taky chudáci. Humanitární pomoc, pátej mu stolu. Dobrá. Tak, tady vám doplníme. Pravdě, jak vám neujde. Humanitární pomoc, pátej mu stolu. Usmějte se, prosím. Tak otočíme se, tak, tamhle otočte se, tamhle směrem k bohatým státům. Usmívejte se, zamávejte. Bravčáku, dáš to prosím tě pátému stolu. Ano. Humanitární pomoc pátému stolu. Tam my nemůžeme. Co jste měli vy? My jsme měli suchý chleba a sírovou pomazán. Dobrý. Jo, mě to chutnalo. Co jste měli vy k jídlu? Arbeláčko. A dobrý? Teďka vyhlásím válku, že? Máme zavřeno. Omlouvám se, tady to mám bez... Ne. Běžte. Teďka zavíráme, prostě konec.